Pivovarnictví mělo v historii Nového Jičína velkou tradici. Právo vařit pěnivý mok tu vlastnilo 45 domů. Dnes tuto slavnou éru připomíná festival s názvem Pivobraní. Na Masarykově náměstí se konal jeho pátý ročník. Dneska se tady točí opravdu přes 100 druhů piv. Každý pivovar má v nabídce 3-4 druhy. Je tady zastoupení nějakých zhruba 27 pivovarů. Pivovar Slezán můžu doporučit, i tady ty zahraniční, francouzský třeba bylo dobrý. Těch svrchních kvašenejch, to je moje doména. První pepřové. Ryzak se mi líbí. Já pivo nepiju, já jdu jenom partnerovi. V nabídce festivalu byla také zahraniční piva a gastrospeciality zejména z partnerských měst Nového Jičína. V Epinalu máme podobné oslavy, ale není tam tolik pivovarů jako tady. Přivezli jsme piva s nižším obsahem alkoholu, takže jsou vhodná pro horký den. Jsme tu poprvé a moc se nám tu líbí. Přivezli jsme tradiční balzamikový ocet z naší octárny, parmazán, salámy a melouny. Nechyběly ani pivní soutěže, doprovodný program z Upíry ze Slovenské Oravy, 10 000 kostiček a dobrá muzika, například v podání kapely Vohnout nebo Janka Ledeckého. Petra Dorazilová, televize Polar Nový Čín.